Strana 28, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Společně se dáme do úlohy A. Závod měří 400 metrů. Dita uběhla tři čtvrtiny z této trasy. Kolik metrů již uběhla a kolik metrů jí zbývá do cíle? Takže 400 metrů, měl ten závod. Takže Ačko, to si můžu takhle nakreslit. Tak tohle to je ten její běh a je to 400 metrů. 400 metrů a uběhla tři čtvrtiny. Takže rozdělím takhle na čtvrtiny. Jedna, druhá, třetí. Takže Tohle to jsou 3 čtvrtiny, to už uběhla, kolik metrů již uběhla a kolik metrů jí zbývá do cíle. Takže 3 tři čtvrtiny, tři čtvrtiny z, z 400 metrů, takže to máme 3 x 1 čtvrtinu, 400 děleno 4 rovná se 100, Mám tady metry, tak je musím dopsat. Takže 300 metrů. 300 metrů již uběhla. No, a jak jsem říkal, jedna čtvrtina. Jednu čtvrtinu to ji ještě zbývá. A to jsem tady počítal: to je 100 metrů. Ono, 300 plus ten zbytek čtvrtina musí dávat 400. Takže 300 metrů uběhla, 100 metrů má ještě běžet. To je můj ten. Ano, do cíle zbývá 100 metrů. Tak, podobné úlohy na vás ještě čekají, takže B a C na vás nechám. Přerušte si video a potom se na to podíváme společně. Tak, jak jste se s tím popasovali? Tak, kdo se pustil do B, tak počítal jak? Prázdná nádoba vážila 2 kg, nádoba naplněná z jedné poloviny vodou vážila 6 kg. Kolik by vážila nádoba, která by byla plná vody? Tak tohle to si asi trochu nakreslím. Tak, prázdná nádoba, tak to nakreslím takhle. Váží 2 kg. Teďka tady mám v nádobu naplněnou do poloviny. Tak to je, dejme tomu, takhle. Já asi tady takhle je naplněná vodou. Jedna polovina. A ta váží 6 kilogramů. No a my máme vypočítat. Ta není stejná. To předělám. Kolik by vážila nádoba, která by byla úplně celá celička zaplněná vodou? Tak, prázdná nádoba do poloviny. Já bych měl zjistit, kolik váží ta voda tady vevnitř. Takže když tohle je nádoba s vodou a tohle je jenom nádoba, tak to 6 minus 2 rovná se 4. Takže čtyři kilogramy váží ta polovina vody. Takže když jedna polovina vody jsou čtyři kilogramy a druhá polovina vody bude taky čtyři kilogramy. K tomu přidáme ještě tu prázdnou nádobu. To jsou 2 kilogramy. Tak když to takhle dáme dohromady, tak to vypadá, že celá nádoba naplněná vodou váží 10 kg. Tohle jsem prostě sečet dohromady. Tak, matematicky to moc nevypadá, ale tady posuneme, jo, tak takhle to může být. No, v podstatě jsme to počítali podobně. Tak, a jak jste se vypořádali s C? -čkem? Čokoláda vážila jednu čtvrtinu kilogramů, Karel snědl jednu pětinu z čokolády. Kolik gramů čokolády Karel snědl a kolik gramů čokolády zbylo? Její dá. Takže kolik je jedna čtvrtina kilogramů gramů? No, takže to je 1 kg je 1000 gramů, takže 1 čtvrtina z 1000 gramů rovná se dělám 4, 250 gramů. Tak to ví, víme, že je tedy ta čokoláda takhle celá, celá, kterou, do které se pustil. Ale on z ní, Snědl jednu pětinu, jo? takže tady nakreslím ještě jednou. A on z ní snědl, tak, tak no, snad to je přibližně stejné, jenom takhle jednu pětinu. To znamená, že vypočítáme jednu pětinu z 250 gramů, takže 250 děleno. 5 rovná se 50 gramů, takže má v sobě 50 gramů čokolády, no a kolik mu zbylo? 250 minus to, co snědl, 50 rovná se 200, takže ještě má možnost sníst 200 gramů čokolády. Tak, vám to taky tak vyšlo? Jo, vidíte to. A my jsme si to ještě nakreslili. Takže doufám, že jste pochopili, jak se počítali tyhle slovní úlohy, no a že vás třeba i zaujali.